nikdy nebudu chlastat. Už nechci vidět žádný chlast. Ne, prostě už nikdy. Co to má sakra znamenat? Ne, tak tohle to prostě už fakt ne. Jsem ti říkal, že už tě nechci nikdy vidět, ne? Ne! Zadaný, co se tady dneska děje? Tohle co to je? Když už tak už se aspoň pořádně nadlábnu, ne? Co to je, ty vole? Gin Classic. 40%. Co to má znamenat? Mami! Ano, synáčku. Volal si maminku. Maminka je doma. A koupila ti něco velmi, velmi dobrýho. To si pochutnáš, to uvidíš, to je pro tebe, ty můj synáčku. Mami! Lukáši! Mami! Sakra, mami, já jsem ti jasně říkal, že s pitím já končím! S pitím já dočista končím! Já už nechci být takový možná! Já na to kašlu! Začnu sportovat! Proč jsem na mě? Pro nás sleduje všude chlást! Co je? Vole, to jsem já, Pepa, vole. Nejdeš na slovíčku, kamarádičku? Pepa, dost! Vypadni! Ty vole, to už není možné, toto, co se tady dneska děje. Hej, jsou jám čajík a Absol vodka vanilka. To je snad nějaké znamení od Boha, ale bože, já jsem slíbil, že přece nebudu pít. Já jsem Bůh, Lukáši. A Bůh praví, že si dnes můžeš zmastit tu svoji nevymáchanou drštičku. Dnes můžeš. Bože, děkuju. Tak já si dám jenom jedno holočka, slibuju, že to nebude žádná velká kalba. To je dobrý. It's my lover, the bag, my lover.